s kým chci pracovat, myšleno jako kolegové nebo nějaký partneři, protože pokud jste freelancer, tak můžete být takový vlk samotář, ale zkoušeli jste možná někdy přizvat nějakého kolegu, nebo jako pracujete rádi jako v nějakém týmu, protože znám jako řadu freelancerů, který jako sami jako něco bastlej, ale vlastně je baví jako řešit ty věci dohromady s někým. Jo. Možná, že, možná, že, byste o tom mohli zapřemýšlet, jestli by to tam jako nešlo, nešlo se s někým spojit, udělat nějaký strategický partnerství, který vám pomůže nejenom k lepším výkonům, jako protože ve, chvíli, kdy vytvoří, pardon, ve chvíli, kdy vytvoříte nějaký tým, ať už je malý, o dvou o více, jste pořád jako taková partička freelancerů, který jste to umí ukočírovat, my to máme podobně v tom studiu Artblock a i když to je možná ještě jako, už jako posunutý ještě kousek dál, tak ono vlastně najednou zjistíte, že můžete dělat větší projekty možná i za kratší čas, jak je vás tam víc. Možná se tím prokazujete u určitých klientů k tomu, že, že zvládnete ty věci, protože jako jste tým, máte možná něco za sebou, každý z toho týmu má nějakou jako historii, nějaký portfolio a možná, že díky tomu, protože máte větší projekty a lepší klient, tak můžete získat i jako víc peněz. Jo, to znamená, jako pracovat s týmem nemusí být vždycky o tom, že se musíte rozdělit tu svou práci, ale vy ji můžete udělat rychlejš, můžete udělat větší, projekt. A samozřejmě to je potažmo i víc peněz. Nehledě na to, že každý z vás může při, při, přinášet jako nějaký zakázky. Jo. Uh, takže, takže určitě o tom je dobrý přemýšlet. A Já jsem to takhle jako měl, já jsem pracoval dlouhý roky sám, uh, zhruba sedm let, tuším. Já jsem pracoval jako ilustrátor, komiksový kreslíř, občas jsem přizval, právě protože jsem dělal hodně komiksů, tak jsem přizval svého kolegu, který spíš psal, zase jako scénarista, tak jsme spolu dělali ty komiksy, pro různé časopisy a pro firmy potom a tak dále, tak jsme vydávali nějakou vlastní knížku. No ale potom vlastně jsem zjistil, že by mi občas bodlo, že když mě oslovali klienti s tím, že by chtěli po mně trošku jiný styl, než mi seděl, to ostatně se můžete podívat na michaelpetrus.com, tak uvidíte zhruba, jako co dělám. A když se podíváte na artbook.cz, tak uvidíte zase, co dělá to naše studio. A že ty styly jsou jako fakt jako odlišný. A já jsem potřeboval těm klientům dodat i tohleto řešení, jako který mi úplně nebylo vlastní. A proto jsem vlastně začal spolupracovat s různýma lidma. Ono to napřed začalo tím, jenom že jsem potřeboval třeba, dělal jsem nějakou kresbu a potřeboval jsem někoho, aby mi to podbarvil, a já jsem to potom jako dotáhl do nějaký finalizace a měl jsem jenom takový jakoby asistenta jakoby coloringu, když to tak řeknu. Ale vlastně, potom vlastně jsem zjistil, že můžu složit i více, jako lidí, kteří to udělají, vlastně celý ten projekt a já se můžu soustředit na projekty, který mě baví. A takhle vlastně vzniklo to studio. Ale určitě si tam vždycky zodpověste, jestli vůbec chcete formálně založit firmu, s kým do ní vstupujete, protože to je hrozně jako důležitý, s kým potom jako dělíte tu firmu a ty zisky a tak dále. A jak dobře toho člověka znáte. Jo? Protože i když je to váš kámoš, tak jako po dvou, třech letech v biznisu a, a rozdělování peněz a, a nějakého strategického uvožování, kam to vůbec mají, tak to nemusí být váš kámoš, jo, už potom. <laughs> Takže to je potom hodně těžké. Tomáši, co k tomu máš ty s kým chceš Já pracovat? Na to. Já na kolegova. to používám ještě takový pravidlo, že na, na smetišti může být jenom jeden kohout. Um, tedy, že se vždycky musí určit, kdo teda má to poslední slovo a uh, to potom respektovat, ať se mi to líbí nebo nelíbí, mm. nebo nastavit nějaký jiný pravidlo na řešení konfliktu. A tím vlastně začít ještě předtím, než nějaký konflikt vznikne, protože pak se s tím dá pracovat. Uh, lidi obecně často jako on, veškerý život i na mitochondriální úrovni je takový jako společenský a rád se jako tulí k sobě. Uh, už i ty malinkatý organely to dělají. A uh, já třeba osobně to pozoruju v tom, že někdy, když jsem dlouho na tom home officeu nebo úplně uzavřený od lidí, tak ztrácím drive a tendenci vůbec mít schopnost něco dokončit, dodělat, na něčem pracovat. Takže občas mi to vystavení tomu zbytku toho týmu pro debatování, a i když kecáme jenom o kravinách, o tom, co jsme hráli, kafe prostě, uh, pomůže dobít energii na to, že OK, hele, jsou tady i jiní lidi, společně děláme nějakým projektu, tak uh, já bych taky měl chvíli něco dělat, abych něco dotáhnul trošičku dál. Protože to jsem si všiml několikrát, že po poradě s kolegou najednou se mi zase začne chtít a ty nápady zase sršej, když předtím prostě týden už jsem jenom zíral do zdi a ty co já s tím problémem udělám, jak ho vyřeším. Zároveň jako já bych chtěl říct, že není špatně být i ten vlk samotář, když jste introvertní, když potřebujete se soustředit na práci a vlastně potom si vyhledáváte, ať už mezi kolegy nebo mezi kamarádama, tohle to, o čem mluví Tomáš a děláte to až po práci nebo jindy, tak je to vlastně jako taky dobře. Ale zase je to o tom říct si, co vám funguje, co vám vyhovuje. No. Kdybych přešel na tu otázku, teda, kterou si zodpovědět, kterou si položit, tak uh, Řekněte si, jestli jste vyzkoušeli různé druhy spoluprací, protože dokud to neskusíte, jak to nevíte, vlastně jestli to funguje. A teď vás jako do toho samozřejmě nenutíme, ale zkuste se tím, eh, nad tím zapřemýšlet. Jestli jste freelancer, jestli jste volk samotář, ale vlastně by vás to trošku lákalo. Tak to zkuste. Prostě dejte nějaký projekt dohromady s někým, a ať už je to jaký kolega, který ho znáte, nebo, nebo prostě zkuste jako oslovit, kdo vás baví jako na té scéně. No a možná zjistíte, že některá z těch variant, jakože jednotlivec, tým, nebo jako pro studio, nebo já nevím, sedět ve studiu, že prostě jedna z těch variant je pro vás přirozenější. Jo? Protože zase je spousta lidí, kteří jdou na, to, na ten freelancing, protože chtějí být teda jako pány svého času a projektu a všeho. Ale vlastně se tam trošku mořej. A to už vám zase jako narušuje úplně všechno, o čem se tady bavíme. A je vlastně jako dobrý, jako možná si znovu zkusit to studio a vlastně zjistíte, hele, ty vole, to ale jako bylo v tom studiu jako super vlastně. Co já, co já, tady jako, já se tady mořím prostě, to je různý, že jo, nebo si musím všechno řešit sám, teď já si to nechci řešit, já chci, aby můj šéf prostě nebo nějaký kreativec tam prostě mi to zadal a já na tom jako chci dál pracovat a soustředit se jenom na tu tvorbu a nechci prostě řešit tady nějaký biznis nebo jako něco takového, jo, takže jako vyzkoušejte si to. Uh, druhá část té otázky možná, uh, kromě toho, která vám teda byla nejpřirozenější, ta, ten druh té spolupráce, tak s kým to vlastně dobře ocejpalo, s kým jste se dobře domluvili a ve, spolupráci s kým jste se jako cítili nejlíp. Jo? a to jsou jako nějaké další věci, které vám nějakým způsobem podpoří tady letu věc. No a taky k tomu může souviset i to, že i když člověk chce být freelancer, tak se může někdy na začátku té kariéry, dokud má ještě čas a prostor a chuť a energii a, a může chodit na ty dlouhé party, tak začít pracovat třeba v agentuře. My jsme to řešili s Lumírem Kainarem, což je takový idea maker, myslím hlavně. A ten právě říkal něco podobného, k čemu jsem si dospěl já, že když chce člověk dělat v nějakým kreativním biznisu toho vyššího patra, tak je dobrý, i kdyby nechtěl třeba pracovat v nějaké agentuře nebo studiu dlouhodobě, tak zkusit si tam chvíli pracovat. Buď proto, že ho to může inspirovat k tomu, jak třeba řešit některé problémy, anebo naopak, a to mám já nejradši, jak něco nedělat, protože já se vždycky nejradši učím na tom, jako, že no, OK, jo. tohle není ta cesta, půjdeme jinudy, tak tohle je, myslím, skvělý live hack, dokud je člověk mladý. A nebo i když není mladý, ale prostě dá si třeba, nevím, rok nebo dva, nebo ono se v těch studích agenturách někdy díl dělat nedá. No, ale minimálně si jako dáš třeba pauzu, jo? Prostě už je na tebe moc třeba to, jako řešit to, to sám, no, tak si prostě dáš rok ve studiu a pak zjistíš, nebo pak se třeba rozhodneš jít zase jako zpátky. Samozřejmě tam je otázka, jestli ti to nerozboří nějaký dlouhodobý stav s klientama a tak dále. To Proto jako to spíš doporučuji někomu, kdo prostě začíná, tak tohle si zkusit, aby věděl, jak to funguje a třeba se vyhnul různým kravinám.